Zhruba před 18 lety jsem si zapsala do deníčku větu. Napsal mi baby, znamená to něco? Asi už tenkrát jsem si přála být víc než jen tvá taneční partnerka. Ale že to dotáhnem až sem, mě opravdu nenapadlo. Jsi láskou mého života, jsi můj nejlepší přítel, můj největší dar a jsi to ty, komu chci dnes dát svoji ruku. Slibuji, že ti budu naslouchat, podporovat tě ve tvých snech, že spolu budeme nadále tvořit domov a rodinu plnou lásky, porozumění, smíchu a bláznivých tanečních krácí. Společně se postavíme všemu, co nám život nachystá a společně ochráníme to, co jsme si za ty roky mezi sebou vytvořili. Ať se však stane cokoliv, vždy budu stát po tvém boku. Miluji tě. Patnáct let uteklo jako mrknutí oka a dnes tu díky tobě stojíme bok po boku. Dala jsi obrovskou práci s tím, aby byl dnešek dokonalý a já slibuji, že se budu snažit, aby se cítila dokonale i po zbytek našeho manželství. Dala jsi nám poklad, naši nejmilejší Natálku. Pokaždé mě dojme, když vidím, kolik péče a lásky jí dáváš a kolik toho pro ní obětuješ. Slibuji, že se o vás vždy budu starat, nejlépe jak dokážu, a vždy tu budu pro vás. Chci ti být manželem, kterého si zasloužíš, ale vím, že to bude těžké, protože ty si zasloužíš strašně moc. Miluji tě z celého srdce a děkuji osudu, že nás spojil.